Co to sakra? Pane, banány na každém monitoru. Nevíme, co dělat. Klid, Johnsone. Mluvte pomalu. Co se děje? Já vlastně ani nevím. Začalo to u Petersona, pak u Clarksové a pak už to jelo. Ale co jelo? Sakra, Johnsone, vy než se vymáčknete, tak na Sahaře porostou jahody. Virus! Tančící banán! Nejde to zastavit, minimalizovat, ani sníst! Sníst? Koho by to pro boha napadlo sežrat? Co bylo zas tohle? Dory, pane. Pokusil se to sníst a udusil se tlačítkem Enter. To je banda debilů. Pane, žlutý kód! Cože? Žlutý kot? 2 týdny do penze a nějaký zakomplexovaný trotl vypustí do světa tančící banán. No to mě poser. Dámy a pánové, jak již všichni víte, svolala jsem si vás sem na tuto tajnou základnu, o jejíž přesné pozici mám informace pouze já a pár vyvolených. Pizza! Bezpečnější práce říkala. Jo, dopadně možná bezpečně říkala. Ale i na stáně FBI mi nezabrání držet pizzu. Zpátky k věci. Po celém světě se šíří na... Šíří se to jen po USA. Svět mimo USA je bezvýznamná poušť. Po celém světě se šíří nám zatím neznámý druh viru. Jediné, co o něm víme, je, že vlastně víme úplný hovno. Tímto předávám slovo vrchní velitelce IT oddělení na CIA, jejíž tým na tomto problému pracuje již 48 minut. Jennifer? Děkuji. Dámy a pánové, vyřešení této situace nás stálo dlouhých 48 minut. Ale všechny proklikané odkazy na Google se vyplatily. Řešením této prekární situace je nově vynalezený kód. Ctrl Alt Delete.
To už jsme zkoušeli. To je vše, na co jste přišli? Celý svět ve vás vkládá důvěru. Ale můj zdroj mě ujistil, že... Halo, mami? Oni ten kód prý znají. Ale mě nezajímá, že holky v práci říkají, že to funguje na všechno. Tady to prostě nefunguje. Ano, mami, zkoušeli jsme i to druhé CTRL. Ne, mami, taky tě mám ráda. Ahoj. To je bohužel to jediné, na co jsme přišli. Teď nevíme, jak dál. Já bych věděl, jak dál. Je pouze jediný člověk dost velkého kalibru na to, aby vyřešil celý tento případ. John Jacob Jackson Jr., údajný šéf organizace Economous, která má na svědomí řadu trestných činů. Například aféra z února minulého roku, kdy se Economous nabourali do systému společnosti McDonald's a prolomili heslo Veslo. A vyměnili veškerou kolu Light za obyčejnou kolu. Následkem čehož došlo ke stloustnutí amerického obyvatelstva o 25%. A tudíž o zvýšení hmotnosti kontinentu o celých 26 miliard liber. A riziko tsunami je tedy o 0,2% vyšší. Sám Jackson se k celé této situaci vyjádřil takto. Díky brilantní práci FBI, která minulý rok v únoru Jacksona zatkla, je tento vysoce daný kriminálník plně k našim dispozicím v texaské národní věznici. Ředitel věznice Manfred Heller je o naší situaci plně informován a čeká nás již ve své kanceláři. Co chcete? Ředitel si tě žádá u sebe. A co když neuposlechnu? Tak večeři nedostaneš žádnou zmrzlinu. Jacksone, opět se setkáváme. Přál jste si něco, pane? Dáte si sklenku? Fruko ročník 2003. Víte, Jacksone, důvod, proč jsem si vás sem zavolal, je, že vás potřebuji. Celá Amerika vás potřebuje. A má potřeba může mít pro vás výhody. Poškrabete-li vy mě, poškrábu já vás. Oho, já vás nikde škrábat nebudu, znám svá práva. Ale ne, Jacksone, špatně jste mě pochopil. Když vy pomůžete mně, já pomůžu vám. Mluvte. Víte, Jacksone, naskytla se zde jistá situace, přesněji virus, který napadl naši počítačovou síť a my si s ním nevíme rady. Ačkoliv je vaše pověst značně ilegální, nemůžeme vám upřít, že jste ve svém oboru profesionál. Máme pro vás tedy nabídku. Pokud se vám podaří chytit toho hackera, který způsobil toto pozdvižení, vaše
Budoucnost se již nebude muset omezovat na vaši malou celu a oplocený dvůr. Tak jaký je plán? Hele, proč vy vlastně jdete s námi? Takže Jacksone, celou situaci jsme vám vyličili. Co po vás chceme? Potřebujeme, abyste zjistil, kdo a proč celý tento virus vypustil do světa. Ale co je nejdůležitější, musíte zjistit, jak prolomil náš bezpečnostní systém. Major Kuprova nad vámi bude mít celou dobu dohled, ale vše, co zjistíte, okamžitě hlasíte mě. Jasné? A odměnou za to zrušíte můj trest, vymažete mi trestní rejstřík a odprostíte mě od placení daní. A jako zálohu chci 24-hodinové volno a nějaké to kapesné. Pánové, výborně, Johne. Podařilo se ti pokořit můj virus. Teď však přichází ta těžší část. Úkol, který otestuje tvé dovednosti až na samý okraj. Zrovna teď sedím na 70 kilogramech výbušniny, na ruce mám připevněný detonátor, který měří můj temp. Pokusíte-li se mi ty a tví kolegové zastřelit, tak udělám z města druhý Grand Canyon. Dávám ti 10 minut, abys mě našel, jinak BOO. M. Přijít sám. Jak to? Máme tady. já vím, kde je. Cože? Jak se mohl tak rychle najít? Jak jsi mě tak rychle našel? Viděl jsem tě z okna. Měl jsem tady připravený proslov. Počkej, já ho tady mám. Půl chleba, 10 rohlíků, zahradní bazén. John Jacob Jackson Jr.
Zdali pak si na mě vzpomínáš? Mami? Pracoval jsem pro tebe dlouhých 5 let a ani jednou za tu dobu si mi nedal prostor. Masone, jsi to ty? Ano, Johne, já. Tvůj poslíček. Hodná ovečka Mason. O čem to mluvíš? V řadách Akonymouse si byl jedním z nejváženějších členů. Byl si dokonce adminem naší stránky na Facebooku. To je ti málo? A co mé nápady, Johne? Každý jeden nápad si zvrhnu ze stolu dřív, než si ho vůbec přečet. Myslíš ty nápady na ovládnutí světa? Tome, teda Jane, chci říct Markusy? Edward. To je ale debilní jméno. Už jsi skončil. Edward! Jak se někdo může jmenovat Edward? To je ale debilní jméno. K věci. Chci říct, že tvé záměry byly trošku v rozporu se záměry Akonymouse. Napadat světové organizace a měnit dietní kolu za normální kolu, to je jedna věc. Ale vyhazovat do vzduchu baráky plné lidí, to je trošku hardcore, nemyslíš? O dobře, to s tím dynamitem jsem nedomyslel, ale teď mám v plánu něco většího. Něco mnohem a mnohem většího. Chceš uspořádat večírek členů Akonymouse, kde mi především stáhneš gatě a vysloužíš si tak respekt celé organizace. Jak to sakra víš? Máš to na zdi. Já myslím, že je to má soukromá zeď. Počkat, to znamená, že každý ví. A taky jak jsem pak. A to tak jo, plán B. Ovládnu svět. To jsi nečekal, co? Ha. Ano, ovládnu svět. Za pomoci těchto malých kamarádů, zvaných TNT, mám jich celkem 5 na velice důležitých místech, jako je Louvre, Big Ben a ta pizzerka na rohu Grand Avenue a 5., jak jsme tam kdysi chodili, pamatuješ? Eddie, zpomal. Nemusíš hned ovládat svět. Co kdybych tě teď odvedl na policii, mě za to pustili ven a ty by sis užíval klidného vězeňského života, jídlo 3krát denně, posilovna, hřiště, no a ty ženy. No, co ti budu povídat, žádné tam nejsou. Ale... Počkat, nesnaž se mě uplatit lacinými slivy. Ovládnu svět a pak mě bude každý poslouchat. A co když tě zastavím? Tak to těžko. Mám tady na ruce detona. A sakra. Hele, slon! Sakra je pryč. Takže má nálože po celém světě, které hodlá odplavat jednu za druhou, nebo všechny najednou, pokud se ho někdo pokusí zastavit, chápu to správně? Ale co vlastně chce? Jeho záměry byly vždycky čisté, jako moje. Oba jsme chtěli zničit ten nespravedlivý systém, který nás všechny zotročuje. Eddieho to asi zlomilo a zvolil válečnou cestu. Hlavně to neříkejte kapitánovi, ten by proti němu začal zbrojit a to by nedopadlo dobře. Maník, tunou dynamitu, který hodlá vést svět? Odpálit. To nemůžete, jeho nálože jsou ukryté po celém světě na velmi důležitých místech. Svět mimo USA mě nezajímá. Jedna z náloží je pod Bílým domem ve Washingtonu, hlavním městem USA.
Texas je hlavní město USA. Texas není město. Věci jsou to, co já řeknu, že jsou. A teď odpalte toho parchanta z povrchu země. Pane, zničíte tak většinu nejosídlenějších oblastí světa. Dejte nám čas a my vám ho přivedeme. Máte 24 hodin. Co to děláte? Objednávám pizzu, tohle bude na dlouho. Mám nápad. Haló, Monty? Tady Johnny. Jo, ten Johnny. Jasně, že vzpomínám, to byla noc. Do dneška nesnesu pohled na trpaslíky a spálivý kežu. Ale k věci. Potřebuju sehnat nějaké informace, které dokáže získat jenom ty. Tak jo, večer v klubu. Zatím. Večer se mám setkat s jedním člověkem. Je jako vesnická babička. Ví, co se kde šustne dřív, než se to vůbec šustne. Nikdy jsem nepochopil, jak to dělá. On bude vědět, kdy se Mason ukrývá. Boží. Ale nebude to jenom tak. Za informace podobného kalibru si účtuje 5 až 10 tisíc. A v tomhle případě můžeme čekat i dvou navíc. Mávnutí příděl motýla. Můžeš zbořit hradby. Johnny, kamaráde, my se už nikdy neuvidím. Johnny, ty starý braku, my se už nikdy neuvidím. Povídej, tak jak se z toho dostal? Přes hlavní bránu v doprovodu agentů různých tajných služeb. Wow, já věděla, že jsi borec, ale takovej. Já jsem tak úplně neutekl. Eddie Mason začal vyšilovat a tak mě najali, abych pracoval pro ně. Jo, Eddie. Chceš asi vidět, kde je, co? Víš o něm něco? No, nedávno se mi ozval. Říkal, že to něco chystá, ale řekla jsem si, že to bude zase nějaká blbost, která ho hned přejde. Ale vidím, že ho to asi nepřišlo. Kde tedy je, Monty? Hele, Johnny, víš, že zadarmo ani kuře nehrabe, takže co mi nabídneš? Můžu ti za pár minut na účet poslat 80 tisíc. Hele, Johnny, já těm elektronickým penězům moc nevěřím, takže dej mi jeden na ruku a možná, že se dohodneme. Tak fajn. Je v jedný malý starý garáži tady nedaleko odsud. Má tam hajzlík, zadarmo Wi-Fi a myslím si, že není asi moc dobře střežený, nikomu moc nevěří. Maximálně může mít nějaký QR za pasem. Díky moc, Monty. Moc mi pomohla. Půjdu tam sám, zmenším tak riziko, že by bombu odpálil a pokusím se z něj dostat ty dešifrovací kódy. Kdybys neměl úspěch, pokus se mu k počítači připojit tohle. K čemu to bude? Je to zařízení obsahující dešifrovací program, který nabourá registry jednotlivých souborů a nahradí je vlastními. A poté tyto původní nepřístupné složky... Takže ještě jednou. Tvoje fleška je sameček a jeho notebook je samička. Co dělá sameček a samička? Takže vytáhneš svého samečka, ne toho samečka, a strčíš ho do jeho samičky. A? To je vše. Johne, čekal jsem, kdy se ukážeš. Přišel se podívat, jak můj plán nabírá na obrátkách. Zhruba za hodinu vyšlu do světa zprávu, ve které budu požadovat přístup ke všem médiím a možnost s nima plně manipulovat. Neuposlechnou-li? Bum! Ve druhé zprávě budu chtít být zvolen absolutní hlavou všech států, všech nadnárodních korporací a tak dále. Snad mi rozumíš. To ti nedovolím.
Mám to. Zdržte kapitána. Thank you.